Takže dobrý den. Vítejte na mém kanále Ediasek Videos a dneska vám předvedu hru Project Cars, jak jsem ji slíbil. V minulém videu jste již viděli, že jsem jel jednu jízdu, jo, když byla informačka. Takže to jste mohli vidět jízdu, jak vlastně jedu a to jsem kecal, takže to jste moc tu hru asi nevnímali, když asi možná jo, nevím, těžko říct. Takže dneska vám ukážu tu hru jako celkově, jako takovou, projedeme si některé tratě a auta. Takže, co bych vám chtěl říct je, že vlastně mám novou verzi teďka od včerejška a je tam plno nových věcí od auta přes tratě, prostě je to mnohem lepší, jo, celkově. Takže prostě fakt pecka. A co bych ještě chtěl říci je, že neumím řídit. Jo, takže nějak rozumně, prosím vás, mě hodnoťte, jo, jako taky s mým volantem, který jste mohli vidět v předchozích videích, tak jako víte, že s tím to asi moc nepůjde. No, ale tolik teda na úvod a nyní se přesuneme do kokpitu. Takže jedeme s Toyotou GT86, což je taková, oni tomu říkají pro juniory driftovací motokára, no ale nevím, jestli je to zrovna pro juniory, když to stojí nějakých 600 000 nebo 700. To mi nepřijde úplně levné. Takže my nejdřív nastartujeme. Žádný. Tak, startovali jsme. Ano, rozsvítíme světélka. Asi vezmu sluchátka. Tak. Tak, jenom se projedeme na začátek po testovací trati, kterou nám sem přidali, jo, což je super, jo, že prostě máte tady fakt volno. Po čem jsem docela toužil. Takže co si řekneme k autu? Já to budu říkat tak, jak bych to řekl, jo, takže je tam řadový čtyřválec, který pohání zadní nápravu. Je tady normálně manuální převodovka, normálně tady, jo. Vidíte, jo, tady takhle jako je, jo. Takže nemá to sekvenčku, nemá to pádla pod volantem, jo, jako ty novější auta, že? Nebo ne novější, jako by ty závodáci, že jo. Takže nemáme pádlo, máme normálně manuál, 6stupňový, tato auto má výkon 191 koní, z 0 na 100 zrychlí za 7 vteřin, což je docela slušný, mi přijde jako, není to žádný lenoch, ale jenom co se tak týče, tak si můžeme srovnat potom s BMWčkem, vezmu si BMW M1, s kterým jsem měl minule a tam uvidíte, že to BMW je živější, jo, prostě, ale přitom prej se dají srovnat, jo, tak uvidíme. To je tolik asi k autu, nebo já vám tady tak ukážu tady nahoře, jo. Tak to zelený, tak vedle toho zeleného máte aktuální výkon, jo, že schválně já teďka pojedu jakoby čtvrt míly, jo, tak můžete počítat. No, tak už to máme 100, což si myslím, že jsem to počítal, mělo by to být okolo fakt těch 7 vteřin. Je škoda, že to nemá další ten kvalt, že jsem musel vlastně přeřadit, jo, kdyby jsem nepřeřazoval, tak by to bylo asi rychlejší, protože tím vřazením jsem ztratil minimálně vteřinu. Tak, já to pak změřím ve videu a dávám čas, za kolik jsem to ujel. Tak maximálku taky můžeme vyzkoušet. Ta nebude nějak extra vysoká, myslím si, že tak maximálně 240, jo. Pokud to má to 6, no, takže 240, tak pojedeme. A to tak by tak odpovídalo, no. Odhad, jo. Teďka s tím autem jedu podruhý, vlastně předtím jsem jenom tak jako zkoušel včera, co jsem tady to mudroval asi do 11. Protože mě to opravdu uhranolo a já jsem tady z toho málem fakt brečel, protože já jsem úplně strašně šťastný. No, možná to nastavení na 240. Hezky. Ale 250, no. O, snaží se autíčko, jede. Jede. 240, pojď! Jo, je to tam. Snažíme.
No dobrý, tak by nám myslím asi stačilo, takže prostě se shodneme na nějakých těch 250, že 255, když nelí z kopečka s větrem v zádech a nesmí lítat moc komárů. Tak tady to auto je vlastně primárně určený na drifty. Já si teda, tady bude jeden pokusím. Funguje ručka? Funguje? To je... No tady to auto jakoby je na drifty, ale tady v té hře to s tím jde docela... Počkej, já tu trať ještě úplně neznám, tady někudy se... To nevytáhne to auto prostě z té zatáčky mi přijde, jo. Pak teda schválně porovnáme s vylepšenou verzí, co tam je, nějaká Rocket Bunny Edition. A myslím si, že ta je určitě živější, 100%. To nejde, no, jako tady, to je no, tak na projížďku nedělní. Nevím, no. Tak. Já tady nějak hezky zastavím. Aha, to už jsem nastavil, dobře. Takže to byla Toyota, jo. Teď si schválně vezmeme to BMW a já se pokusím vám to do videa udělat tak, že vlastně vám ty dvě videa spojím dohromady a udělám záběr z Bavoráku i z toho, jo. Vy jste viděli, že prostě ten Bavorák je fakt jako rychlejší, jo. No tak můžeme se vlastně podívat tady. Moje garáž. Aha, tak tady to není rozdělený. V dřívější verzi to bylo rozdělený podle typu, jo. No nic, to nevadí. Jinak je tady přidal jsem tohle, jo. No to vůbec, to je nesmysl, to se nedá řídit. Vám to klidně ukážu, ale prostě to nejde. Jo, tady to je taky vylepšený, jo. Tak. Zase si zajdeme na tu rovinku. A já tam dám tam do textu, si to stopnu, jo. Přesně na videu, protože tam vidím, jo, rozjezd vlastně ve střižně a uvidím přesně počet vteřin, jak dlouho jedu. A když vidím stopku, tak to stoupnu a kouknu se na tu časovou osu a tím pádem vám zjistím, za jak dlouho jsme to dali na 100. Tak tady je šestiválec, takže už jenom z toho důvodu je to rychlejší. Vlastně, nebo nemusí být, jo, ale je jasný, že to pojede asi nějak jinak, jo. Že si slyšíte z toho motoru, že to je... že to není takový ticho šlápek. Víš, jako ona ta Toyota je slyšet dost, jo. Start. No to bylo určitě rychlejší, no, protože už vlastně i na tu dvojku já to vytáhnu na tu 100, že jo. No, to si myslím, že nebylo špatné. Dobře. Bum. Jsem myslel, že se sem ještě trefím na voroné. Je tady to auto jako docela jako živý na ty drifty, jo, že není to s ním jako hrozný jako s tou Toyotou, jo, protože prostě má to trochu víc koní. Dobrý. Tak. Do prknka, to se nepovedlo. Upřímně já nemůžu moc driftovat s volantem, protože vlastně já mám maximální rate takhle, jo, takže mám formulový volant. Takže to, co vy vidíte, tak je opravdu snaha, jo. A tak to jenom bychom mohli porovnat, jo, jinak ještě zvenku vám ho ukážu. Pěkně zpracované, ano.
to by bylo k bavoráku, jo. Takže můžeme porovnat Toyota, BMW, abyste viděli, jo. Tak, ještě jinak, co je tady v té kategorii? Je tam Renault, jo. Schválně si vezmeme Renaulta, jo. C2, ne, to ne. C1, ještě je tam Mercedes, moment, tady. A ten je takový, nevím, no. Tam je to je sedmikoval, takže tam se furt řadí, jo, takže... Nevím. No, to je on. Takže ještě můžu porovnat s Renaultem. Může být zajímavé. Jo, porovnáme. Rozdělím mám obrazovku na 3 části. Vlastně slepím 3 videa dohromady, jo. To bude super. Snad to půjde. Mělo by. Jo, můžeme si poslechnout ryzí zvuk. Na to, že je to Renault, tak jako to docela valí. Já jsem si zapnul storage. Řadíme kvalt a jedeme. Jako zrychlení jako celá jako valí. Tak k tomu autu vám povím jenom to, že to má no, nepovím vám skoro nic, no. A já vám ke každému tomu autu vám stopnu video a dám vám popisek, co je, jo. Nebojte, že bych vás do toho chudil. Já tady to je předokoukám. Takže nemám problémy s tím, že bych to neukočíroval jako do stran, jo, protože tam kam ty přední kola zahnou, tak tam to jede, jo, že to není jako u zadku, že prostě za tajce přidáte a to tak se nám rozhodí, což teda jako já osobně mám rád, jo, ale tady takhle to moc nefunguje, no. Takže jsme si ukázali jednotlivé videa, teda jednotlivé rovinky. Tak, teďka vám to střihnu a dám vám tam nějakou písničku a uvidíte vlastně ten drag, co jsem měl, že ten sprint na těch 400 metrů, abyste mohli porovnat a dám k tomu jednotlivý časy a takhle. Vyhraju si s tím, takže snad to oceníte. Start. Ty už tam byla 100, tak to bylo hodně rychlé. Co zde, jak si povede jeho bratříček starší. Jo, kolik jsme měli s bavorákem na konci? Tady to bude s tím BMWčkem velice těsné. Vím, že určitě na startu jsme ho dali, jo. A podle mě potom by to vypadalo tak, že ten bavorák by nás předjel, jo. No, nevím. Schválně se potom podíváme vlastně, jak to dopadlo, když vám to dám vedle sebe ty videa. A nyní si dáme tady novější. To je jenom 5 kvalt, tady ta nová, jo. Což je docela překvapující. Protože většina aut už takhle rychlejších má 6 kvalt. Takže je to určitě zajímavý. No, jinak tady ta testovací dráha opravdu existuje, co jsem čet. Ale nepotvrdím vám to, jo. Tak, co se takhle... No, jako tady to taky jede, jako, jo. Ale neklouže to tolik, jako tam... Není to tak hravý, mi přijde, jo. Jedem.
Nevím, no, ta jednička mi přišlo, že se tak trochu ulila, no, protože vzhledem k tomu, že ty palty jsou poměrně dlouhé. Uvidíme, kolik budeme mít na konci roky. Teďka vidíte pětka, že opravdu skočil na nějakých 5000 otáček, jo. Jo, vypadá to, že to bylo rychlejší. Uvidíme ve srovnání, jo. Takže srovnání teď. To třešnička na dortu. Vám ukážu toto. To je Mazda MX-5. Ve standardu to auto má možná nějakých 150 koní, 180 maximálně, jo. Je to zadonáhon, jo. Je to nejprodávanější roadster vlastně, jo. Na světě. Bylo by 5 milionů kusů snad už. Nebo 4? Nevím, to si už tak zjistím ještě. Jo, už slyšíte, nastartoval jsem, jo. Tak proč to jde takhle nepravidelně je důvod, že jsou vačkový hřídele, jinak jsou tam jiný vačkový hřídele v motoru, což vlastně znamená, že teďka to jde nepravidelně, ale já když trochu přidám, to jde za plynem i hned, jo, prostě. No a jinak, to jsou jiný čísla, no. S tím ani nemůžu jít po té rovince, protože já to neudržím na té silnici. Jo, vidíte, tady frářinka vejfuky vyvedený nahoru. Hnedka z kapoty šetříme. Asi úplně nebude plnit emise Euro 6. Já s vámi ukážu start, jo. Nejdu na plný plyn, jo, jedu tak na 3/4. (1050 koní. Šílenost největší, prostě to se nedá. Jo, jako já přidám na 5. Kurně. To jsem přidal, prosím vás, plyn na 6. rychlostní stupeň, jo. Tak asi takhle nějak to dopadne. Takže absolutně neřiditelný. Tak. Abych to teda asi pro dnešek zakončil, viděli jsme nějaké souboje mezi autama, takže já si myslím, že v dalším díle si dáme už nějaký okruh, i když jsem ho chtěl zvládnout v tomto díle, ale tak zase nechci, aby to bylo moc dlouhé, protože to by pak bylo asi trochu nezáživné. Aspoň máte důvod se na mě koukat dál. Takže já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, tak zanechte určitě like a komentář, po případě odběr, jako to určitě potěší. A v dalším díle bychom se teda podívali na nějaký okruh. Určitě jo. Takže mějte se hezky a čau.